Máme tady dětský nářadí značky Husqvarna, motorovou pilu, motorový foukáč a rukavice. S těmahle hračkama jsme velmi spokojení, udělají určitě spoustu práce, odvedou ve vaší domácnosti, děti budou nadšený. Vydávají autentické zvuky, u pilky se točí řetěz, u foukače foukač fouká, rukavice huskvarňácký, aby si přišli pracanti jako dospělí. Dáro, pust nám foukáč. Ono to moc nefouká, je tam malá vrtulka, takže vám to určitě žádnou neplechu v domácnosti nenatropí. Vypni to, Nádo. Tak, malá vrtulka, je vidět. Hezky to polož. Tak, u pilky se točí řetěz. U pilky se točí řetízek a vydává prakticky totožný autentický zvuk.